Ahoj, děti! Dnes se v živé abecedě učíme na straně, která je nadepsaná tady symbolem prázdného čtverce. Prosím, pokud máte učebnici Živá abeceda, otevřte si na této straně. Nahoře je symbol prázdného čtverce. Výborně. A po prvním cvičení se pustíme do dalšího cvičení, do druhého cvičení. Otvírám druhé cvičení a začínáme nejdříve čím? Jasně, čtením z zadání, ale tohle zadání jsme si ještě nevysvětlovali. Agátko, prosím, pomoz nám. Ano, Agátka nám pomůže. Drží v ruce obrázek otevřené knihy a na velkém listu nám ukazuje, co je tím míněno. Tak má tady připravenou nějakou záložku. No, já záložku nemám. Já mám tady rovné pravítko. Tak to jsem si připravil a má tady podložené ty obrázky tou záložkou, tak já jsem to udělal. Taky. A prstem si ty obrázky ukazuje a samozřejmě asi to čte. Takže budeme tohle zadání číst čti a ta šipka znamená řádek zleva do prava. Takže pojďme si zkusit společně přečíst zadání čti řádek. Prosím, čti řádek. Tak podložil jsem si první řádek pravítkem, vy si ho podložte záložkou. Fajn, a společně přečteme ty obrázky na prvním řádku. Sešit. Tuška. Pravítko. No někdo říkáte trojuhelník. Ano, máte pravdu, ale budeme tomu říkat tady pravítko. Ano, děkuji. Pero. Cvičky. Výborně, tak teď samostatně. Ještě jednou tři, čtyři začínejte. Perfektní, ještě jednou zopakuji já. Sešit, tuška, pravítko, pero, cvičky. Nacvičili jsme si první řádek. Posuňte svou záložku pod druhý řádek. A opět nejdříve společně přečteme druhý řádek, který je označený žlutým míčkem. Jdeme na to. Paprika. Svačina. Zase někdo říkáte chleba. Ano, máte pravdu. Tady tomu budeme říkat svačina. Děkuji. Jablko. Houska. Juice. Teď jsme to přečetli společně, teď vy samostatně. Děkuji. A já to ještě jednou po vás opakuji. Paprika, svačina, jablko, houska, juice. Výborně. Takže, co jsme se naučili? Naučili jsme se číst nové zadání, čtí řádek, no a vy můžete paní učitelce, rodičům, prarodičům, sourozencům ukázat, jak dokážete přečíst tyhle dva řádky. No ale nekončíme, ještě si vás prověřím, jak ty obrázky dokážete rychle říkat a pojmenovávat. Tak, budou se objevovat obrázky a vy se je snažte pojmenovat dřív, než vám zmizí, nebo to řeknu já. Pero cvičky svačina sešit paprika džus jablko houska pravítko, svačina, houska. Tak, to by stačilo, zvládáte. Někdo říkáte, že byste to zvládli i rychleji. Nebojte, na to taky dojde. No a máme tady ještě jedno interaktivní cvičení. Než se do něj pustíme, prosím, připravte si čtyři pastelky. Červenou, modrou, zelenou, Oranžovou, kdybyste neměli oranžovou, tak žlutou. Ano, přerušte si video, připravte si pastelky a znova video puste. Fajn, tak máte připravené pastelky. Já vám tady pustím kolegu a vy si dobře pamatujte, co říká. Juice, jablko, paprika. Juice jablko, paprika. V kterém rámečku jsou zleva doprava, tak jak čteme, narovnané džus, jablko a paprika. Zvedněte barvu pastelky, ano. Tři, dva, jedna, teď. Kdo držíte zelenou pastelku, máte to správně. Jdeme dál. Takže už jste pochopili? Výborně. Sešit, tuška, pravítko, Sešit, tuška, pravítko. Kde to je stejně narovnané zleva doprava, tak jak čteme? Uhum, zvedněte pastelku 3, 2, 1. Teď, kdo držíte červenou, máte to správně. Cvičky, pero, svačina. Jste připraveni? Teďka ještě pastelku nahoru. Kdo držíte modrou, máte to správně. Cvičky, pero, svačina. Agátka vás chválí, takže jste perfektně zvládli druhé cvičení i další interaktivní cvičení, které u druhého cvičení byly.